České republice oční chirurgové operují každý rok více než 70 000 šedých zákalů. Vývoj operačního postupu, technologií a materiálu přinesl významné zlepšení vlastního zákroku, zvýšil jeho šetrnost a výrazně zkrátil dobu následné léčby. Oční klinika Gemini provozuje největší síť moderních laserů pro korekci očních vad v České republice a jednu má také ve Vídni. Operace šedého zákalu nevýjímaje. Ve srovnání s klasickou operací šedého zákalu je tato nová metoda šetrnější, bezpečnější a v podstatě také preciznější. Více o tomto onemocnění a o pokročilé metodě operace se dozvíte v následující reportáži natočené v průhonické klinice Gemini u Prahy. Tato klinika pod vedením primáře doktora Martina Fučíka, kde denně ošetřují pacienty nejenom z Prahy, ale z celého středočeského kraje, působí velmi přívětivým dojmem. Šedý zákal je v podstatě choroba staršího věku, projevuje se tím, že pacient začne z ničeho nic pozorovat zhoršování svého vidění. Nejprve se zdá, že by to mohlo být v brýlích, tak navštíví svého očního lékaře. Tam se většinou dozví, že se jedná o tuto chorobu a tato choroba v podstatě pacientovi bere zrakovou ostrost, projevuje se rozostřením, zhoršováním rozlišovacích schopností oka, zhoršováním kontrastní citlivosti. Dějou se často potíže při řízení motorového vozidla při jasném slunném dni. Jestliže se pacientovi začne při všech těchto situacích hůře koukat, znamená to, že se v oku něco děje. A protože šedý zákal je jednou z nejčastějších příčin zhoršování zraku starší populace, tak většinou je šedý zákal v podstatě diagnostikován. V tom případě indikujeme operační řešení. Operace šedého zákalu se provádí pouze v takzvané topické anestezii, to znamená, že nakapeme pacientovi anestetické kapky na přední povrch oka, takže pro něj vlastně je ta operace, dá se říci, i příjemná. Během operace pomocí ultrazvuku se rozdrtí skalené jádro čočky, které se následně z oka odsaje. Na místo původní skalené pacientovy čočky implantujeme umělou nitrooční čočku, která umožní pacientovi po operaci kvalitní, jasné vidění. Celá operace se provádí prostřednictvím velmi malého řezu, takzvanou mikroincizí. Ten řez má velikost někde kolem 2 mm. To, co bývalo dřív běžným zvykem, že zákal musel k operaci nejprve uzrát, tak dneska samozřejmě tuto myšlenku nezdílíme. Jelikož když je zákal zralý, tak jednak operace trvá déle, že musíme používat více toho ultrazvuku, ten drtič ultrazvukový se musí pustit na vyšší výkon, takže operace trvá déle, mechanická zátěž pro oko je větší a v zásadě i pak to pooperační hojení trvá déle. Zraková rehabilitace pacienta po operaci je velmi krátká. V podstatě pacienti vidí ostře již první pooperační den. Určitý čas po operaci se musí kapat pooperační kapky, které jednak obsahují antibiotika ze začátku a pak samozřejmě kortikosteroidy a tady je dobré vědět, a co často teda pacientům zakazujeme a co by se zase mělo vědět, že je spíš nedoporučeno navštěvovat, řekněme, veřejné bazény, dokud si kapu ty nitrooční kapičky, pro ty steroidy v podstatě obsažené v očních kapkách snižují oční odpověď na infekci, takže se tam můžou usadit velmi rezistentní třeba plísně nebo chlamídie, kterých se bojíme, a můžou způsobovat rozsáhlé a zničující rohovkové vředy. Po 2 až 3 týdnech považujeme hojení za ukončené, ustálené a můžeme pacientovi případně předepsat brýle do blízka. V dnešní době ale už máme k dispozici celou řadu moderních čoček, které umožňují pacientovi ostré kvalitní vidění i bez použití brýlí. Jedná se o multifokální, trifokální, akomodační čočky a tyto čočky skutečně velmi zkvalitňují pacientům
život, protože nejsou pro naprostou většinu svých aktivit během dne nejsou závislí na brýlích. Pan primář doktor Martin Fučík upozorňuje, že částečné zlepšování vidění na blízko nemusí být známkou zlepšení zraku, ale naopak může signalizovat zhoršující se šedý zákal a je nutné okamžitě vyhledat očního lékaře. Strašně moc prosím a apelujeme na obecnou veřejnost, aby chodili na pravidelné oční kontroly, protože tak, jak se chodí víceméně s celým tělem na preventivní prohlídky, ať už třeba jenom obyčejný cholesterol, nebo u žen samozřejmě důležitá mamografie, taky screening některých očních vad, jako je třeba šedý zákal nebo zelený zákal, vyžaduje občas pravidelné kontroly u očního lékaře. Pan primář doktor Martin Fučík také dodává, že operace šedého zákalu na očních klinikách Gemini jsou plně hrazené ze zdravotního pojištění. Běžný moderní operační zákrok trvá jen několik minut díky špičkové operační technice a vysoké odbornosti očních lékařů na očních klinikách Gemini, uznávaných i za hranicemi.